Je první srpnový víkend roku 2019, přesně i pátek 2. srpna a veterán klub Kroměříž nás vítá na nejslavnější akci klubu na populárním orientačním závodě veteránem nejen kroměřížském. Letošní akce je již 10. ročníkem a zájem veteránistů byl v skutku mimořádný. O tom svědčí i důkladně připravené stroje a stylově ustrojené posádky, například tohoto roadsteru Praga Baby. Veteránisté jsou takřka jednou velkou rodinou, včetně těch nejmladších. Je válec v tom, 1, 2, 3, 4, 5, 6 válců, jo? A když tam stříkneš palivo se vzduchem, směs, tak to udělá ránu a jak to udělá tu ránu, tak to udělá pohyb a tím se ten motor točí. A tady 20 koní. Kluci malí i ti starší obdivovali krásný Dodge Brothers Victory 6 z roku 1929. Vzácný americký vůz s obsahem 3,5 litru při výkonu 40 kW přijel na sraze z Litomyšle, následován elegantním Tatrou T-52 z roku 1930. Ano, je tu i právě stoletá značka Aero. 50 Roadster je vozem v skutku luxusní s výjimečným 2-litrovým dvoutaktním motorem. Můžeme vidět obrovský technologický pokrok Aera oproti roztomilému Fordu T, kdy stroje od sebe dělilo pouhých 20 let. Velké náměstí vítá i malinké Aero 500 s milou dvojicí závodníků. Na rally jsme poprvé, ale rodiče hned vedle mě. Vlastně už se této akce zúčastňují, myslím, po třetí. Moc se jim líbilo, takže nás vlastně zlanařili a jeli jsme taky. A jak se začíná s láskou k oldtimerům? Když mi byl rok, tak si mý rodiče vlastně pořídili první tento vůz a celý ho dávali dokupy, takže já jsem celý život vlastně i s bratrem vyrůstala v tom, že auta sbíráme, že s nimi jezdíme a moc nás to chytlo a naše děti budou v něm, doufám, pokračovat taky v tomto koníčku. Pořádající veterán klub Kroměříž na srpnovou akci vybíral maximálně 60 účastníků. 60 posádek z mnoha a mnoha přihlášených zájemců. A můžeme vidět, že nechybí ani opravdová klasika. O organizaci srazu a více o přijíždějících vozech již řekne pan František Kudela. Díky tomu, že jsme mladý klub a že mám okolo sebe tolik mladých nadšenců, tak to všecko prochybá bez jediné chybičky. No, ne, že bych jako chtěl chválit, ale při vší skromnosti ti kluci tady jsou a i ty děvčata mimořádně obětaví a myslím si, že ty srazy máme každý rok o něco hezčí a jsem přesvědčený, že všichni s tadyma budou odjíždět spokojení a rádi se sem budou vracet. Tak je tady Cadillac 16 válcový, což je teda auto, který je málo kde vidět, protože to bylo jedno vůbec z nejdražších aut, když se to jako prodávalo v Americe. No potom samozřejmě je tady třeba ten Rolls-Royce Phantom 1, což bylo jedno z nejspolehlivějších aut a nejdražších aut. Jo. To skutečně je výjimečný auto a když jsem si ho jako prohlížel, tak je nádherně zrenovovaný. Velké náměstí v Kroměříži je jako učebnice historie. Obdivovali jsme to nejlepší z anglické tradice, umírněné elegance i luxusu, přes českou vzpomínku na první republiku,
až po pohádkový Ford T model Speedster. My máme takovou menší sbírku aut, mezi nimi patří i jako firma Ford a to bylo jedno auto, které jsme si koupili, tak jako, že se nám moc prostě líbilo. To teda z roku 1914, ten původní základ toho auta a zbytek je postavený teďka v posledních 10 letech do této podoby, co to je. Já to říkám, to musí být Picobello, jinak mě to auto nezajímá a to bylo Picobello. Zájem příchozích návštěvníků vyvolával i červený stroj s číslem 9, šaramantní francouzský elegán z roku 1912, značky Chenard Walker Frankrijk. Vodou chlazený dvoulitrový motor s výkonem 12 kW na projížďky předválečnou secesní Paříží jistě stačil. A nyní ozdobil nejkrásnější město Jižní Moravy, taktéž historicky unikátní Kroměříž. Slunce se pomalu klonilo k západu, stínů na velkém náměstí přibývalo a posádky se připravovaly na velké páteční finále. Večerní krasojízdu renesanční Kroměříží. Dvouválcové Tatřičky, naleštěné Pragovky i odvážní motocyklisté vyjížděli za pořadatelským vozem do večerního města. Před Javami startuje francouzský motobécané M2 z roku 1929 a za pelotonem motocyklistů následuje unikátní Ford. Startovní branou obklopenou mnoha malými i dospělými diváky projížděl unikátní vůz za vozem. Třicítku vozů domácí výroby od značky Aero po brněnskou zbrojovku doplňovala 20 aut vyrobených v cizině. Od bavorské BMW přes anglické Rolls-Royce až po americké Fordy a Buicky. 4 domácí motocykly následovala skupinka zahraničních. Od Arielu z roku 1930 po Royal Enfield z roku 1925. Trasa nás provedla kolem arcibiskupského zámku, budovy biskupské mincovny přes blízké Kotojedy až k cíli u zámeckých zahrad. A jak nám sdělil ředitel soutěže, pan Marek Kopeček, zvolená trasa historickým centrem byla pro v průběhu téměř stoletá vozidla tak akorát. Aby veteránům stačila jejich zásoba elektrického proudu k trvalému svícení. Tehdejší doba s nejčastější 6-voltovou instalací neměla takové nároky na provoz, jako řekněme poválečná produkce. Poslední zatáčky, otáčející kolonu unikátů zpět směrem k centru, nám napověděli, že se blíží sobota a s ní orientační závod,
sedmý díl poháru Federace klubů historických vozidel roku 2019. Příjemné sobotní ráno nám popřál pan Chládek a jeho noblesně černá Škoda 1101 Tudor z roku 1948. Jeden z nemnoha poválečních, takřka moderních vozů na trati. Za ním jede nejméně důstojná a komfortní Tatra 97 z nešťastného roku 1939 a své místo opět plní i příznivci jedné stopy. Celý závod by se neobešel bez přispění města. Své zážitky a okouzlení historií nám sdělil zástupce kroměřížské radnice, pan Vratislav Krejčíř. To je tady spousta krásných vozů a každý má svoje. Je to prostě kouzlo té historie, kdy jsou to ty pravá auta a ty pravý motorky a o to tady všem jde, aby se prostě mohli podívat a mohli se někteří ukázat se svými krásnými vozy. Vyšlo počasí, přišla spousta lidí a taky přijela spousta krásných aut a tady ty historické vozidla určitě posilují jenom ten historický duch toho našeho města a jsme moc rádi, že je město vlastně partnerem takovéto akce, která už je desátá v pořadí a je vlastně jubilejním a že tady můžu být tak jako každý rok a nyní i za město Kroměříž. Pozdrav od procházejících četníků připomene oblíbený seriál Četnické humoresky, který se v Kroměříži také natáčel, a uniformovaná dvojice nás přivádí k vystaveným motorkám. Československý trh se vyznačoval velkou konstrukční rozmanitostí a řadou značek. Jednou z těch méně známých je i Ogar. Zde model standard z roku 1934, vyráběný podle zakoupené licence továren FN z Belgie. 250 tohoto typu se vyrobilo do roku 1940 necelé 2000. Konec nadějné značky přineslo znárodnění v roce 1946. Rok 2019 byl ve znamení oslav další tradiční české značky – Aero. Společnost zaměřená na výrobu a opravu letadel a leteckých dílů vznikla v roce 1919 v Praze. Aero, soukromý podnik doktora Vladimíra Kabeše, produkoval v Praze Vysočanech úspěšná letadla a o 10 let později začala továrna i s výrobou automobilů. Dnes veteránisty velmi oblíbená značka Aero byla v Kroměříži zastoupena celou řadou vozů. Od nejsilnějšího Aera 50, které obstojí i v dnešním provozu, přes několik Aerovek 30, až po Aerovku Cililink. Nádhernou 400-dlovou 30 přijíždí pan Jiří Dražka. Aero 30 mělo přes použití litrového dvoutaktního motoru velmi pokrokovou konstrukci s předním pohonem a nízkým plošinovým rámem. Aero 30 představila továrna na 14. pražském autosalonu v roce 1934. Zaujala nejen atraktivním vzhledem, ale i příznivou cenou a továrna hned v prvním roce vyrobila několik set kusů vozidel. Zelený vůz se startovacím číslem 52 je po modernizaci z roku 1939. Tu poznáme podle zaoblené masky chladiče s vodorovnými žebry. Specialitou 30 je volant na levé straně, tedy jako u dnešních vozů. Přiblížila se půl jedenáctá a s ní konec prohlížení detailů historické techniky. Jdeme startovat, diváci už čekají. Otevřená přilba, mechanický sytič na karburátoru, nožní startovací páka, to jsou znaky správného historického motocyklu. To vše pravý veteránista zná. Dvoutaktní stroje následuje čtyřtaktní vzduchem chlazená Tatra 12 pana Jiřího Hostaši.
Nesmrtelná dvanáctka z roku 1927. Další automobil je to dráč číslo 52. Je aerovka. Dobře, jsem to zdražka. Lidčan, je to číslo 52. Mohutný a kdysi tak rozšířený sidecar BMW R12 následuje Škoda Popular Roadster s číslem 11. Pan Vratislav Hanuš s paní kolem sebe šíří úsměvy. A právem. Jejich Škoda z roku 1938 získá 22 bodů a dosáhne na třetí místo v kategorii vozů domácí výroby. Všimněme si dvoubarevných plášťů kol. Německý. Aha, z Norimberga, z Německa, tak to jsem všechno teda. Krásný stroj. Palce držíme i Vladimíru Bertínkovi, již tradičnímu účastníkovi srazu s jeho Triumfem B200 z roku 1937. Po pěkném startu aerovky 50 nás pan Zdeněk Coufal šokuje ojedinělým technickým zařízením. Jeho Ford T Touring z roku 1936 má v motoru integrován ohřívač párku. Samozřejmě jen těch nejlepších, které najdete pod značkou Kmotr. Pomalu, ale s noblesou akceleruje 38. Tatra T52. A za ní je připraven pan Pavel Beran a jeho francouzský unikát. Jen těsně posádce uteče třetí místo, kameru však sympatická posádka a její stroj zaujaly nejvíce. Další stroj z ciziny. Litrový dvouválec Matchless 1000 SV pana Jiřího Zemánka. Vyjíždí na dobrodružnou cestu ve skupince motocyklů mířících na Plešovec a Chropiny. Doprovází je symbol zmařených poválečných nadějí. Aero Minor. Mimořádně odolný vůz s povedenou prostornou karosérií pohodově a bez stresu křižuje Jižní Moravou. Nesměl chybět ani start klikou. A to stroje nejznámějšího, Tatry 57 pana Buřiče, tolik známé kopřivnické hadimršky. Stroj pana Buřiče je z roku 1932, má tedy starší typicky tatrováckou masku. I když posádky vozů s číslem 9 a 10 dělí jen pár metrů, nedojde k žádnému závodění. Všem zúčastněným jde o radost z větru ve vlasech, o požitku z bezstarostné jízdy Kroměřížskem, rodným krajem slavného herce Bořivoje Navrátila, který se v Kroměříži narodil v roce 1933. První zastávkou v orientačním závodě jsou Kyselovice. Pod novogotickým kostelem svatých andělů strážných z počátku 20. století se posádkám dostane sladké občerstvení, ale také úkolu. Poznat počet šroubů v zavařovačce záleželo na odhadu, představivosti a zkušenosti. Kyselovice jsme opustili směrem na Žalkovice, Němčice a do Rimic. Doprovod děláme majestátním Rolls-Royce Wright z roku 1939. Pan Vladimír Šinágl byl tak laskav, že na polubu vzal kameramana naší filmové společnosti a odpovídal na řadu našich zvědavých dotazů. Unikát dovezený z Anglie má velmi zajímavý původ, včetně štítku s označením anglické královské rodiny a specialitou jsou řadící páky napravo, u řidičových dveří. 4,5-litrový Angličan bez problému stačí i dnešnímu provozu. Otevřená Tatra 12, následovaná Cadillacem V16 z roku 1930, nás dovádí do Rimic.
Americký Cadillac vyvolává zájem diváků a pan Petr Čechovský s ním dosahuje na druhé místo mezi vozy zahraniční výroby. Z 30 body mu vítězství uniklo jen o vlásek. Černé Aero 50 stojící pod známou renesanční tvrzí je sice menší, ale detaily jeho dvoumístné karosérie jsou také okouzlující. Veřejnosti přístupná tvrz ve středu obce Rimice stojí za návštěvu a můžete v ní obdivovat například valené klenby. Naší moderátorku Petru však zaujala opravdu zajímavá Škoda 633 a její sympatická posádka. Jede se nám krásně, počasí nám zatím přeje, takže jsme jako spokojení. Na náměstí to bylo nádherné, tam bylo tam mnoho diváků a atmosféra byla krásná, takže dobrý všechno. Hezky, líbilo se nám. Jedeme na pohodu. A jak vy si užíváte atmosféru? Užívám si to na pohodu, úplně nádhera. Počasí nám vyšlo, takže krásný. Líbí se mi v tom jezdit a fakt s tím žijeme celý, od mládí vlastně. Můžete nám povědět něco k historii vašeho vozu? No, toto vozidlo jsem koupil někdy, říkám, tím 78. roku. Je to v původním stavu, jo, nebylo to jako renovovaný. Jo, je to takový vzácný kousek, je to z roku 1933, je to Škoda 633, jo, a ono jich bylo vyrobené pouze 16 kusů, jo, a toto je jediný dochovalý vlastně v republice. V jakém stavu se dostal do vašich rukou? No, tak byl trošku v horším stavu, takže jsem musel nějaký to, ono je to totiž dřevěná karoserie, že v tom, a to, tak jsem to dal dohromady. Má to původní čalounění ještě kožené, a, takže je to v takovém stavu. Takže tak jenom drobnosti. Další Škodou v Rimicích byla například 430 kabriolet se startovním číslem 37. A jelo se dál, přes Holešov, směrem na Bystřici pod Hostýnem. V úseku před pozvolným stoupáním se vozy potkávaly v protisměru a posádky se zdravily. Ideální sportovní atmosféra. Po klidných 50 km za hodinu bylo ideální cestovní rychlostí otevřeného vozu. Otevřeném kamerovém Mercedesu dojíždíme zámořský vůz Durant se startovním číslem 3. Tato již neznámá americká značka pochází z Detroitu a automobil byl vyroben v roce 1929. Obec Kvasice nás přivítala pohledem na renesanční zámek ze 16. století a dalším odpočinkovým místem, které bylo poslední na itineráři před návratem do cíle v Kroměříži. Doplnit vodu, schladit horký motor nebo kontrolu olejové náplně. Některá autíčka již potřebovala pozornost svých majitelů. Technické znalosti totiž prověřoval další soutěžní test. Bylo to poměrně těžké, protože všechno tankuju, diesel, natural, to akorát, že to člověk nevidí dneska a oni to různě přibarvují, takže ty doby, kdy jsme si tankovali do kanistru anebo za socialismu, že jak se to dělalo s benzínem a s naftou, to každý ví, tak ty už jsou pryč a
Jako bylo to dost těžké, ale bylo to jako příjemné, nebylo to nic zase tak náročného. Máte teďka už za sebou víc než polovinu trati, téměř jsme před cílem, jak se vám jelo? Jelo se velice pěkně, vybrali pořadatelé krásné silnice a je vidět, že si to dopředu nachystali všecko. Atmosféra úplně vynikající, diváci jsou podél cesty. Podporujete manžela v jeho koníčku? Já jsem tomu úplně propadla, takže mně se to začalo hrozně moc líbit a velice ráda ho doprovázím. Co nám můžete povědět o vašem automobilu a jeho historii? Jedná se o Tatru 12, 1930 byla vyrobená. V Kopřivnici si tady toto auto objednal nějaký pan František Mála z Probulova. Byl to vysloužilý rakousko-uherský důstojník. A my jsme vlastně třetí majitelé tady toho auta. Auto je úplně v původním stavu, akorát jsme dělali renovaci jako motoru a plechové díly byly horší, tak je tam nový lak, ale jinak všechno původní. Výdřeva, má to výrobní čísla ještě z Kopřivnice, jako z výrobní linky. To praví hodně, jo, jako v Anglii, a tady ty zadní taky. V skutku precizní renovací zaujala Java 175 speciál pana Radka Bubna. Všechny detaily jsou platné originálu, včetně takových drobností, jako jsou hlavy šroubů. Řadu dotazů vysvětloval pan Buben sám. A to je vlastně při studeném startu, se to dalo ke straně a tím, jak ten závit byl více chodej a strmej, tak se vlastně upravila bohatost směsi, nastartovalo se, jak se motor zahřál, tak se to zase vrátilo zpátky na běžný provoz. Jo, tam se vysouvala jehla v podstatě. Naklápěcí jednoduchý světlomet už dnes řidiči neznají. Ale logo Javy má své příznivce do dnešních dní. Poslední vozy, převážně opravdu ty starší, opouštějí Kvasice a míří zpět do Kroměříže. Plní dojmů a zážitků naplněného závodu. Dojmy jsou jenom pozitivní, byla výborný počasí vlastně nakonec, trošku jsme měli obavy, a výborná společnost, dobrá organizace, takže jsme spokojení. Veterán klub Kroměříž jako pořadatel akce zajistil pro vyhlášení cen to nejromantičtější místo, které vás napadne. Květnou zahradu, konkrétně prostory skleníku. Po slavnostním přípitku následoval ocenění statečných posádek. Mezi automobily české výroby získal třetí místo za 22 bodů Vratislav Hanuš se Škodou Popular z roku 1938. Se svou Aerovkou 500 z roku 1929 nazbírala 25 bodů. O bod víc získal Radoslav Antala s Tatrou 75 Cabrio z téhož roku výroby a zvítězila Petra Beranová. Ze třetí pozice v kategorii vozů zahraniční výroby se radoval Josef Voříšek se standardem V3 z roku 1925. Na kontě měl 29 bodů. Druhé místo patří Petru Čechovskému s Cadillacem V12 452 z roku 1930. Získal 30 bodů. Vítězný Petr Michálek s Rolls-Roycem Phantomem z roku 1928 má bodů 31. Kategorii domácích motocyklů vyhrál Petr Sojka s Pragou 500 BD z roku 1928 za 21 získaných bodů. Na druhé pozici jej následoval s jednobodovou ztrátou Irena Buřičová s Javou 250 Standard z roku 1944 a třetí Radek Buben s precizně renovovanou Javou 175 Speciál z roku 1936 získal 18 bodů. Mezi osmi motocykly zahraniční výroby byl třetí Jiří Zemánek s dvouválcovým Matchlessem 1000 SV s rokem výroby 1925. Třetí místo má za 17 bodů. Druhý je s Arielem 557 Deluxe z roku 1929 Petr Buřič. Vybojoval 19 bodů. Za pěkných 22 bodů si zasloužil zlato Jan Stodolovský s motocyklem Moto Becané M2 z roku 1929. Desátý závod veteránem nejen kroměřížském poznal své finalisty, ale vítězem byl každý, kdo úspěšně dojel do cíle. Každý, kdo si s přáteli užil nádherný víkend na jihu Moravy.
Mm-hmm.